čtvrtka 8. března do neděle 11. března máte jedinečnou příležitost zhlédnout unikátní již 16. ročník výstavy Motocykl 2012, a to na pražském výstavišti v Holešovicích. Na motocyklu se prezentuje více než 140 vystavovatelů, a to na ploše 14 000 metrů čtverečních. Tuto výstavu okořenilo hned několik veletržních premiér. Pojďme se na ně společně podívat. Výstava Motocykl 2012 se pyšní například touto novinkou, nejrychlejším dvouválcem na světě, a to červenou stíhačkou Ducati Panigale. Svoji výstavní premiéru tady má i silniční motorka Funbike Husqvarna Nuda. Výstavě motocykl ovšem nekrálují pouze jednostopá a dvoustopá vozidla. Svoji exkluzivní středoevropskou premiéru tady má i třístopové vozidlo, tento naprostý exkluzivní unikát Morgan Three-Wheeler.